Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska jsme zase jednou na Megarampě u Ríši Zelinky Rich Paradise, takže doufám, že dneska to bude hlavně dobrá tréninková session. Oh man, Jakub Wenzel! No a vlastně v některých těch předchozích videích jste měli možnost vidět nějaký střípky ze stavby téhle megarampy, tak teďka v tuhle chvíli v podstatě ty skoky, jak do toho placatýho airbagu, tak do toho airbag dopadu, jsou víceméně hotový, takže je to všechno jezditelný. Kluci tady mají naplánovaný ještě nějaký další věci, ale takový to první stádium té stavby už je hotový, takže to vám teďka ukážu, jak to tady teďka vypadá. Myslím, že je to úplně super. A potom začneme s ježděním na tom flatbagu. Tam se trošku rozehřejeme, možná potrénujeme nějaké nové věci. A potom doufám, že později během dne se přesuneme na ten airbag dopad, který mě osobně baví úplně nejvíc a je to fakt super skok, takže na to se hodně těším. Jdem protáhnout pitbajky, jo? A oh, tak jo, no co vám s vámi dělat, tak je protáhně, tak myslím, tak si to užijte, no. Bída a mizérie. Brutální air. Masivní pole. Jako neskutečný. Masivní. My s Teodorem na ty motorizované záležitosti moc nejsme. Nejsme na to moc dobrý, vlastně jsme na tom nikdy pořádně nejezdili. Ale rozhodně je to jako velká sranda, takže jen tak opatrně, ale vždycky, když jsme tady, tak to aspoň na chvilku protáhnem. Ty krása. Skoro. Přesně věděl, kdy skončí. To chtěl ještě trošku větší rozjezd. Co to je? Že vypadá s tou kšeltovkou jak pumpař. Ty jsi normálně, ty jsi... Počkej, ty jsi opronajmul z té pumpy, ne? Mhm. Opronajmul, vole. Kolik stál? Moc ne. To je zdarma, byl k tomu kanistru. To je dobrý. Ale až to předevím, vole, to by byla škoda. Jak? Ah!
Jedeš nebo mám jet? Jedním to právě. Hele. Jako, kdybys to pustil z vrchu, tak to asi jako trochu přeletíš, ale ne moc, jak já jedu a dám prostě 3-4 prostě ťuknutí takový do brzdy a... Na to tohle je nejlepší. Jo. A dneska trošku pofukuje, ale tenhle ten skok je fakt skvělej. Ten odraz se fakt poved v té kombinaci s tím dopadem. Je to fakt už jako docela velký skok, takovej, řekl bych, hodně podobný nějakým závodním, takovým středním skokům, takže tohle je fakt dobrý a je to jako hrozně zábavný jezdit. Jak člověk má prostě jenom takovou tu trošku jistotu toho, že ten dopad je přece jenom měkčí, tak na to jezdí přece jenom s takovým jako trošku menším respektem a je to fakt jako příjemný. Tenhle ten skok se hodně povede a to musím říct, že mě tady dost baví. Jo, flippy back. Tak ten byl obrovský. Teď jsem měl mega rychle. Tak jedu. Yes! Wow! Yes! Tady ten front flip bar spin, to jste mohli pár videí zpátky vidět, jak jsem si tady přitom naložil do toho flatbagu a to je vlastně pro mě novej trik. A i přesto, že to je jenom tady do toho airbagového dopadu, že se to určitě jako nepočítá jako odjetý na hlínu, tak z toho mám velkou radost, protože je to jako docela nepříjemný, docela strašidelný pro mě pořád a mám velkou radost, že to padlo, to je dobrý. Občas jsem teďka dostával dotazy na to, proč už nejezdím ten hydraulický twister, proč mám klasickou dlouhou hadici. A je to z toho důvodu, že teďka testuju prototyp nových řidítek od Fanu, který jsou 50 mm vysoký, tuším. A já jsem normálně vozil 30 mm vysoký řidítka, takže kdybych tam měl ještě ten twister pod tím, který má nějaký 2,5 cm, abych to měl jako super vysoko. To znamená, že twister musel jít pryč. Aspoň po dobu toho, co budu vozit tyhle ty židla na testování a pak zvážím, jestli se k tomu vrátím, ale předpokládám zatím, že asi až postavím nějaký nový kolo, tak že se k tomu hydraulickému twisteru zase vrátím. Tak to je jenom tak, že těchhle těch dotazů jsem dostal docela dost. Yes! Teď doufejme jeden trik za odměnu. Au. Ale mám pocit, že teďka každá session končí nějakým pádem. Ale tohle to nebylo tak hrozný, jako kdyby tohle to bylo na dopadu, tak bych si asi pěkně naložil, ale tohle to jsem nějak přežil. Každopádně, myslím, že to dneska bylo docela dobrý ježdění a jak jsem říkal mnohokrát, tak ta kombinace, ten setup tady, jak ten flatback, tak hlavně ten dopadový airbag je fakt skvělej a to, že tady mám možnost jezdit, je úplně úžasný, takže díky Ríšo moc za to. A dneska byla
myslím, docela dobrá session i na to, že v celku foukalo, tak nějaký triky padly. Velkou radost mám z toho front flip bar spinu, to je trošku takový zadosti učení z toho minulého videa odsaď. No a jinak myslím, že to asi pro dnešek bude úplně všechno a já doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně, čus!